Vzorky mi snímají. To je neuvěřitelné. Je čas. Vyrazit na Baskerville. Našel jste už toho vraha? Zatím jsem ho ani nehledal. Ale provedl jsem rozdělení mlh do základních 20 skupin. Podle obsahu smogu, nasycenosti vodními parami, vlhkosti, masnoty rosného bodu, ulpívání na klopoku, co je vocné. Byla ten večer mlha? Strašná. Ale proč se ptáte? Děkuju, to mi stačí.